on to natočí, kdyby to chtěl reklamovat. Ale tak mě tak vyučil. Ještě, ty mi dal kouř a ještě co ty s námi dělali? My jsme lítali a oni dosák od půlky. A to můžeš? Já si myslím, že to nemůžeš. Ty nemůžeš, to musíš střelit. Tomu jenom když je trest nějak, ale když je... A ne, to je jenom když... Ne, to byla penalta. A ty jenom když je nepřímý kop, tak se to musí dotknout někdo.